zkušenosti nám pomohly, protože samozřejmě, co se týká výuky, tak to je totéž, co se týká chování těch dětí, to je trošku jiné. Přišli s tím, že někteří jsou zakřiknutí, někteří jsou sobě. Je to velký rozdíl mezi prvním a druhým stupněm. První stupeň jsou docela bezprostřední, ty všechny svoje emoce je negativní, dávají najevo. Třeba se první den tváří, že nechtějí, nebo něco se jim nelíbí, nebo holky jsou většinou obrečené a kolikrát přišli, že nemají kamarády, že chtějí dom, nebo kolikrát o přestávkách požádali, abych zavolala mamince a něco jim vyřídila, aby cítili tu podporu a ten kontakt. A nebo naopak se pochlubili, že třeba dneska se naučili něco. Ti starší jsou uzavřenější, nosí to v sobě většinou a nechtějí moc o svých nějakých osobních zážitcích mluvit. Nicméně i tam dokážou se rozpovídat, když vidí, že ta pomocná ruka tady je. Ahoj, jsem Nastia, je mi 12 let, jsem Sevana Frankovská, jsem Saša, je mi 13 let. Učím se v 7. třídě. Přijela jsem s maminkou. Ještě tady mám tatínka. A rodiče, když začala ta válka, řekli mi, jestli nepřijedu do Čech na 2 týdny, až bude klid. A já říkám, ne, nechci, já chci zůstat na Ukrajině. Ну давай, типа, потом... Мама мені дзвонить утром. Мамінка мені рано вона 25 února. Сильно ще не набігає. Балсе, я їду на Україну. Татінек привез мамінку до границі. Мамінка пішки прийшла через границю. Вона у нас вдома все здержала нам 5 минут. Ми сме се збалили, а рихло од'їли спадки. Я в Прагу, взагалі в Чехію, до Праги, до Чех jsem vůbec netušila, že se dostanu někde. To bylo pro mě docela nečekaná cesta. Když mě maminka ráno vzbudila a říká, probuď se, dneska nikam nepůjdeš. A já říkám, proč? Ona říká, začala válka. Já jsem zapanikařila, byly ty sirény. Было сложно. Первые дни пережить. Было довольно сложно это как пережить. Пак мы все сбалили, а отъели на хату. На хате мы травили несколько дней, а татинек нам жеку, что мы должны отъехать. Внутил маминку, абихом отъели, что ты годи небезпечный. Маминка не хотела никам ехать. А конец концу согласила. Упрямнее, когда мне жекли, что пойду до чешской школы. Tak jsem říkala, jak, nic neumím. Maminka říká, ne, abys neseděla doma, půjdeš do školy. Tak jsme se přihlásili do této školy a ta adaptace byla docela složitá na začátku. Když jsem šla do školy, tak jsem měla velký strach, trému, jak mě přijmou spolužáci a musím říct, že to bylo vřele a velice mě vítali. V mé třídě jsou 4 Ukrajinci, kteří studují se mnou. V prvních dnech mi velice pomáhali a pomáhají doteď. Sedím na lavici s Ukrajinkou. Ta mě moc pomáhá s testy. Učitelé mají ke mně velice dobrý vztah. My vlastně ani nevíme, na čem jsme se všemi Ukrajinci, kteří přijeli teďka v březnu a v dubnu, protože ani rodiče, ani oni, ani my nevíme, jaká bude situace, jestli nám zůstanou do září. A to je právě všeobecná taková otázka, jestli máme je učit česky, aby se mohli rychle domluvit, anebo jestli máme opravdu akademicky a systematicky je naučit tak, aby od září mohli ve všech předmětech fungovat sami, třeba i přes leto jim nějak pomoct. A v prvních dnech jsem nerozuměla vůbec ničemu, pak jsem měla učitelku, která mi moc pomáhala. A teď už mám lepší češtinu. První měsíc jsem s Čechy moc nekomunikovala. A pak jsme se skamarádili na chodbě o přestávkách. Ve třídě mám holky, které mě moc pomáhají s tlumočením. Jsem začala postupně komunikovat s Čechy.
s některými už mám dobré vztahy. V prvních dnech jsem měla obrovský strach. A mě se ptali, jak se jmenuju, kolik je mi let. Ty děti, které jsou dospělejší, tak právě ta nejistota nepřispívá k tomu, aby se rychle naučili, u některých teda. Protože říkají, no tak třeba za měsíc pojdu zpátky. Ale v 9. třídě máme dva kluky, oba dva přijeli po termínu přijímaček a museli jsme řešit, co s nimi, protože samozřejmě opakovat 9. ročník pro ně je nesmysl. Takže já jsem moc vděčná, protože jsem začala obvolávat z ministerstva školství, mě poslali na magistrát, z magistrátu mě poslali seznam středních odborných škol, kde ještě jsou nějaká volná místa, tak jsme to začali metodicky taky obvolávat. A na každé škole byli ochotní přijmout, bez pohovoru, bez nějakých přijímaček, třeba už dodatečně, protože už to bylo povšem. A říkali, že ano, pomůžu, budou pomáhat s češtinou, protože jsem okamžitě říkala, 9. třída, je tady týden, neumí vůbec nic. A na to studovat odborné předměty a musím říct, že kamkoliv jsem zavolala, všude byla ochota pomoct, odkázat, poslat nějaké informace a to mě opravdu příjemně překvapilo. S tím, že kluk říkal, že asi se vrátí na Ukrajinu na tento měsíc, aby tam získal vysvědčení, a protože pro něho tady to vysvědčení asi bude velký problém. Ten druhý přijel minulý týden, takže to s ním teď budeme řešit aktuálně, kam plánuje, jestli chce gymnázium nebo jestli chce střední odbornou školu. A u nich taky je nejistota v rodině, takže to je právě ta východní Ukrajina, oba dva. A oba dva nevědí, jestli vůbec mají domov, jestli mají možnost se vrátit, tak by se rádi vrátili, ale vypadá, že moc ne. Nevím, jestli tady zůstaneme. Maminka říká, že se vrátíme domů. Na druhou stranu strašně váha, jestli nezůstaneme tady. Já vůbec nevím, ani obě dvě nevíme, co bude dál, jestli se Saša vrátí nebo zůstane.